Pozdě večer, v polovině května roku 1989, se blíží po této silnici osobní automobil značky Volha. Cestuje v něm celkem 7 lidí. 3 dospělí a 4 děti. A jejich cíl je jediný. Překonat hranici mezi Československem a západním Německem. Auto zrychluje, staví ho hlídka v osadě Hliniště, řidič nereaguje. Jejich plán je jednoduchý a prostý a zároveň neuvěřitelně naivní. Rozjet se co největší rychlostí proti hraniční závoře, prorazit ji a dostat se tak na vysněný západ. Jenže všechno nakonec dopadne úplně jinak, než čekali. Začíná výstražná střelba, takže ti uprchlíci utíkají do blízkého lesního porostu. Právě tady skončil pokus rodiny východních Němců dostat se přes Československo do západního Německa. Byl by podobný tisícům jiných pokusů o nelegální překročení státní hranice. Nicméně po tomto pokusu zůstává u hraniční závody ležet malý chlapec. Poslední mrtvý na československých hranicích. Května 1989 přijíždí přes hraniční přechod Cínovec do Československa Volha s připojeným karavanem. V automobilu cestuje celkem 7 lidí. 2 muži, 1 žena a 4 děti ve věku od 2 do 10 let. Řidičem je 29-letý Uwe Hansl. Na zadním sedadle cestuje Uweho 28-letá družka Heidrun Steckerová se svými 4 dětmi. 10-letým Markem, 8-letým Kevinem, 3,5-letým Stevenem a ani ne 2-letým Dustym. A posledním cestujícím je Uweho mladší nevlastní bratr Mirko Röver, který se na cestě finančně podílel penězi z prodeje svého auta. Na první pohled jde o naprosto běžný obrázek a nikoho by nejspíš nenapadlo, že nejde o další východoněmeckou rodinku na výletě. Jenže realita byla naprosto jiná. Uwe Hansl a Mirko Röver byli ve více než zoufalé situaci, kterou se rozhodli vyřešit útěkem do západního Německa. Oba je životní zkušenosti dovedly k tomu, že si podali v roce 1986 žádost o vystěhování z Německé demokratické republiky. Tato žádost byla vyřizována úřady několik let až do roku 88, popřípadě 89, kdy ti bratři svoje žádosti stáhli a začali se připravovat na přechod státní hranice jiným způsobem než legálně. Čili byli to vlastně příbuzní, měli, myslím, že společnou matku, a co se týče jejich osudu právě v tom období, tak jednak nemohli být nikde úředně zaměstnáni, takže prameny uvádějí, že taxikařili takzvaně na černo. A v tomto období se právě Uwe Hansl seznámil s Heidrun Strecker, která v té době byla matkou 3 dětí, 3 chlapců, a začali spolu žít, což bylo pro početnou rodinu obtížné, zvlášť v případě, že Uwe Hansl měl problémy se zaměstnáním. Navíc se jim v tu chvíli narodil ještě jeden ze synů, takže o to horší rodinná situace byla. Výsledkem snah o zajištění příjmu, vybruslení z té životní situace, ve které se nacházeli, tak bylo rozhodnutí dostat se na západ jakýmkoliv způsobem. Pokud jste ve východním Německu požádali o vystěhování a bylo jedno, jestli bylo důvodem sloučení rozdělené rodiny, ekonomické nebo politické důvody, začalo pro vás peklo na zemi. Museli jste odevzdat doklady a dostali jste doklady náhradní, na které jste ovšem nemohli vycestovat ani do těch několika málo zemí, kam byla východní Němce vláda ochotná pustit. Pravidelně jste se také museli hlásit a v některých případech jste se směli pohybovat pouze v místě bydliště. Asi nejhorší ale bylo, že vás v takovém případě propustili z práce.
A pokud jste neměli rodinu, která by vás uživila, museli jste buď začít pracovat na černo, nebo jste měli opravdu velký problém, jak vůbec přežít. Jenže ani to, že jste všechny útrapy nakonec přežili, ještě neznamenalo, že vám vystěhování bude povoleno. Ta naděje na kladné vyřízení nebyla velká. Zpravidla totiž tady tyto případy bývaly mediálně probírány, ať už v rakouském nebo především v západoněmeckém tisku, a budili také politický zájem, což při případných vzájemných jednáních špiček východoněmeckého a západoněmeckého státu nemuselo být právě pro východoněmecké představitele komfortní. Nicméně tenhle případ asi nepatřil mezi ty mediálně propírané, předpokládám, že dva dělníci, potažmo taxikáři. Určitě ne. Tam se zpravidla jednalo buď o disidenty, po případě o lidi, které měli určitý vztah k umělecké sféře, přijali spisovatele, hudebníci a tak. Uwe Hansl a Mirko Rever tak vlastně nikoho příliš nezajímali. A Uwe Hansl k tomu začínal mít obrovský problém s tím, jak uživit šestičlennou rodinu. Není se tak co divit, že bratři nakonec své žádosti o vystěhování stáhli a rozhodli se, že když nemohou dělnický ráj opustit legálně, překročí hranice nelegálně. Asi většinu z nás napadla otázka, proč se vlastně rozhodli překonat hranice mezi západem a východem v Československu. Proč se o to též nepokusili na hranicích mezi západním a východním Německem, které měli blíž a mohli si o nich snáz získat nějaké informace. Krom toho, když srovnáme, jaké bylo zabezpečení hranic ve východním Německu a v Československu, tak zjistíme, že oba systémy si byly velmi podobné. Odpovědí je tak nejspíš propaganda. Východní Němci měli totiž ze svých vlastních hranic daleko větší strach než z hranic československých. Ten východoněmecký systém působil robustněji. Pozorovatelny ku příkladu byly daleko vyšší, byly betonové. Zrovna tak i některá opatření byla dělána s většími náklady. A další věc je také ta, že od vybudování berlínské zdi východoněmecký režim svou ochranu hranic zdokonaloval, precizoval. Zatímco československý systém, tak jak se vybudoval v první polovině 50. let, tak ve svých složkách se příliš neměnil a naopak po roce 1965, kdy došlo k vypnutí proudu o vysokém napětí v drátěných zátarasech, tak počet smrtelných případů na státních hranicích významně klesl. Hranice mezi Československem a západním Německem tak na první pohled zkrátka působily jako daleko snadněji průchodné, méně zabezpečené a méně nebezpečné. Jak později Uwe Hansl a Mirko Rever uváděli v rámci výslechů, jejich představa byla taková, že nejprve přijedou až k samotné hranici, prohlédnou si závoru a vlastně celý systém hezky zblízka a až následně se rozhodnou, kde nakonec hranice překonají. Právě s tímto naivním a neurčitým plánem vyrazila trojice i se čtyřmi dětmi 11. května 1989 směrem k československé hranici. Oni vyráželi toho 11. května poměrně pozdě. Z Berlína, kde bydleli, tak vyjeli odpoledne, udává se ve 4 hodiny. To znamená, že hranici překročili až někdy v noci v 11 hodin a do Prahy dorazili zase s dalším zpožděním, čili až někdy nad ránem 12. května. Tam se probudili ráno, udělali si prohlídku Prahy, to bylo 12. a večer se vydali ke Karlovým varům. Tam přespali, čili už bylo 13. a řešili, jestli Cheb nebo něco jiného. 13. se tedy vydali z Chebu nebo z Karlových varů na Plzeň a jejich konečnou destinací tedy byl autokamp Babylon poblíž Rybníků, poblíž Folmavy, kde tedy bývalo v tu chvíli celkem dost zahraničních turistů. Sem do autokempu Babylon, ale skupina nepřijíždí za koupáním nebo snad za památkami západních Čech. Babylon je jen malý kousek od hranic s tehdejším západním Německem a byl tedy, alespoň zdánlivě, ideálním místem, odkud vyrazit na průzkum. O tom, jak reálně vypadají přechody mezi Československem a Spolkovou republikou,
totiž neměl nikdo ze skupiny ani tušení. Oni byli bez informací o tom, jak ve skutečnosti ta situace na celnicích československo-bavorských vypadá. Jediné informace, co měli, tak byly z vysílání západoněmeckého rozhlasu. Nicméně případ, o kterým údajně ten západoněmecký rozhlas referoval, tak byl pojednán tím způsobem, že se jednalo o trabant, který měl nějak podjet hraniční závoru, a z toho uprchlíci, potenciální uprchlíci, vydedukovali, že ta hraniční závora není příliš nebezpečná a že se to s těmi auty dá takto udělat. Úspěšné pokusy o překonání hranic v nějakém vozidle sice najdeme, ale vždy se jednalo o vozidla nákladní. Případ trabantu, který by závoru úspěšně podjel, se nám dohledat nepodařilo. Ale pokud se podíváme na pokusy o podjetí hraniční závory, které dohledatelné jsou, potom zjistíme, že žádný z nich vlastně úspěšný nebyl. Z roku 89, po případě z toho závěrečného období, si můžeme vybavit dva případy. Jeden byl v Bratislavě a byl to právě jeden z těch posledních případů, co skončil úmrtím jednoho z účastníků, ale tam se osobní automobil dostal až k té poslední závoře. A ta poslední závora mu odtrhla střechu a ten automobil jel dál bez té střechy, nicméně z části byla posádka úspěšná, že jednomu se na ten západ podařilo dostat a ten druhý bohužel to zaplatil životem. Poté, co se skupina ubytovala v kempu Babylon, rozhodli se, že je třeba prozkoumat hraniční přechody Folmava a Železná Ruda. Jejich cílem bylo zjistit, jak vypadá závora a celkové zabezpečení. Jenže netrvalo dlouho a zjistili, že tak jednoduché to nebude. A to nejen proto, že dostat se na dohled hraniční závory bylo tady na Šumavě téměř nemožné. Některé z těch dětí začaly pociťovat únavu, takže Heidrun Streckerová se s nimi vrátila zpátky do kempu. No a zbylí dva muži a dvě děti tak byli legitimováni a byli vykázáni. Čili oba muži s dětmi se vrátili zpátky, odevzdali je matce a ještě vyrazili se podívat k Železné Rudě, jestli na rozdíl od Folmavy tam by nebyla možnost ta hraniční opatření vidět. Také nepochodili, opět pohraničníci je vykázali, ale zde si můžeme celkem říct i, že to nemuseli být jenom pohraničníci, kteří o nich měli ty informace, protože zrovna tak tam byli pomocníci pohraniční stráže, kteří ač nebyli třeba nějak nápadní, tak mohli dát nějaký telefonický signál nebo popřípadě nějakou jinou zprávu. Ale nesmíme také zapomínat na hlídku pohraniční, která nebyla uniformovaná, byl to takzvaný pátrač, byla v civilu a tito se právě vyskytovali na důležitých třeba dopravních uzlech jako křižovatkách nebo na dopravních komunikacích, ať už jako pěší, anebo třeba byli vybaveni nějakou motorkou a projížděli nějakou trasu a typovali nějaké podezřelé se chovající osoby. Nakonec tak zůstal jedinou možností hraniční přechod Strážný. Šlo o menší hraniční přechod s ne tak intenzivním provozem a možná právě proto Uwe Hansel a Mirko Rever usoudili, že tady bude možné prorazit hraniční závoru. Paradoxně si tak nakonec vybrali snad tu úplně nejhorší možnost, kde se pokusit hranici překonat. Hraniční přechod Strážný měl totiž jednu zvláštnost. Rota pohraniční stráže tady byla umístěna velmi blízko samotné hraniční čáry. Pokud byl tedy na okraji hraničního pásma zjištěn pokus o nelegální přechod, pohraničníkům stačilo, aby se rozvinuli a počkali si, až jim narušitel doslova vejde do náruče. To ale Uwe Hansel, Mirko Rever ani Heidrun Streckerová netušili a místo toho řešili, aby byli co nejméně nápadní. Opustili babylonský kemp, nechali tam karavan a vydali se
do několika větších měst poblíž, to znamená Vimperk, Strakonice, České Budějovice, zpátky cestou natankovali a pak už vlastně přes Vimperk, kdy bylo večer, blížila se 11. hodina, tak se rozhodli, že přejedou. Opět můžeme spekulovat, kdyby to udělali ve dne a viděli, co je čeká, tak by možná se i před tou hraniční závorou třeba i zastavili. V pozdních večerních hodinách se auto blíží po silnici, která vede k hraničnímu přechodu Strážný. Tady v osadě Hliniště, která byla jen 2,5 kilometru od první takzvané signální závory, začínalo hraniční pásmo. A právě tady se automobil pokusila zastavit hlídka. Řidič ale jenom přidal plyn a auto zmizelo za zatáčkou. Mezitím hlídka pošle zprávu na velitelství roty dozorčímu důstojníku. Dozorčí důstojník informuje hlídku poblíž signální závory, že může čekat rozjeté auto. Doučená hlídka u signální závory tuto zprávu tedy už má, ale to auto je tam v zápětí. Nějaká další reakce se od ní nedá čekat, jedině, že člen hlídky jde stavět auto červeným světlem, ovšem auto se blíží a není vidět, že by mělo chuť zabrzdit, zastavit a pokračuje přímo k té železné závoře. Volha naráží do závory v téměř 100-kilometrové rychlosti. Odtrhává se střecha a sloupek karosérie a zadní část auta se nárazem drobně zvedne do vzduchu. Zatímco Uwe Hansel a Mirko Rever, kteří sedí na předních sedadlech, se těsně před nárazem instinktivně skrčí, Heidrun Streckerovou a děti, které jsou v prostoru mezi sedadly a na zadních sedadlech, náraz vymrští. A právě tento okamžik se jednomu z chlapců na zadních sedadlech stává osudným. Vůz potom ještě pokračuje nějakou dobu do takové zatáčky, ovšem není již možné s ním je dál, takže nastává stresová situace. Muži na předních sedadlech vyskakují z auta, řidič se dívá za sebe, za sebou v autě nikoho nevidí a teď to auto, které není ovladatelné, tak v tom mírném kopci se zastaví a stáčí se a jede jakoby zpátky a končí v příkopě. Je tam první problém, že paní Strecker, která byla na zadním sedadle, tak má sotva čas, aby tomu autu uskočila. Má v ruce jednoho syna, toho menšího. Další menší syn potom se někde objeví, tak ho jeden z mužů vezme. A teď pravděpodobně Mirko Rever řekne, že musíme utíkat, protože tam hlídka začíná zasahovat. Je tam výzva, aby se zastavili, pak začíná výstražná střelba, takže ti uprchlíci utíkají do blízkého lesního porostu. Podle jejich vyjádření dostanou se na nějakou mítinu, pokračují za ní, ale pak už se zastavují, protože tam vidí nějaké pohraničníky, jak se blíží. Vše se seběhne tak rychle a v takovém chaosu, že si ani jeden z dospělých nestihne všimnout, že s nimi není ani jeden ze dvou starších chlapců. Prvního z chlapců tak nachází až hlídka. U toho auta najde zraněného nejstaršího syna, paní Streckerové, desetiletého Marka, ale chlapec je zraněný, je v šoku a zpočátku mají problém z něho dostat nějakou informaci. Až se potom objeví profesionální pohraničník, důstojník, tak ten vlastně se s ním dá do nějaké komunikace a tu informaci dostanou. Nicméně v tu chvíli ta skupina, která je v lese, čili matka tady toho dotyčného chlapce, dva nejmenší synové a oba nevlastní bratři, tak se museli zastavit, protože vidí tu skupinu pohraničníků se psem, nicméně ten pes je nenavětří, takže v tu chvíli mají jakoby nějaký čas. Na okraji mítiny zůstávají tři dospělí a dvě nejmenší děti ležet asi hodinu. Přehodí přes sebe deku, takže je hlídky nejdříve nemůžou najít. Nakonec se ale jedno z dětí rozpláče a skupina je zadržena. Hlídka mezitím nachází i posledního z posádky vozu, jen 8letého Kevina Streckera. Jeho tělo leží mezi závorou
a místem, kam dojel poškozený vůz. Lékař může později pouze konstatovat smrt a pitevní protokol potvrdí, že chlapec zemřel v důsledku silné rány do hlavy. Poté, co jsou zadrženi, tak nastává téměř standardní postup. Pohraniční stráž by měla provést nějaký základní výslech, nicméně záhy je předává vyšetřovatelům státní bezpečnosti. V tomto případě, protože jsme na teritoriu Jihočeského kraje, tak oba muži putují do vyšetřovací vazby v Českých Budějovicích státní bezpečnosti. No a vzhledem ke zranění a stavu dětí, tak paní Heidrunštekr je transportovaná do Vimperské nemocnice. Pravděpodobně v těch následujících dnech se tedy dozví, jak jsou na tom oba ti synové, a není to pro ní závinění hodná situace. Nabízí se otázka, jestli vůbec existovala šance, aby skupina hranici překonala. Jestli existoval nějaký okamžik, kdy mohli něco udělat jinak a uspět. Ale takový moment nejspíš nenajdeme. Měli na své straně několik nevýhod. Jednak oni neznali ten systém, ale věřili, že pokud mají rychlý dopravní prostředek, že ho překonají. Avšak nevěděli, jak je tento systém členěný do hloubky. Oni vlastně překonali první část toho systému, to znamená, když se blížili k té první překážce, tak minuli hlídku, která je stavěla na začátku hraničního pásma. Hraniční pásmo to byla vlastně zóna podél státní hranice, kam mohly vstupovat osoby jen na povolení, popřípadě právě v případě osob řídících auto, takže museli mít pas a další cestovní doklady nutné k vycestování. Takže tady tuto hlídku oni minuli a dál pokračovali k té první takzvané signální závoře. Před touto signální závorou se nacházela cedule informující o začátku hraničního pásma a potom vedle signální závory, aby náhodou někdo neobjel, tak byly železobetonové jehlany, po případě železné ježky. No a když se zamyslíme, jak ta signální závora fungovala, tak v podstatě byla konstruovaná tak, aby vydržela náraz s jakýmkoliv dostupným dopravním prostředkem, libovolně těžkým. Protože byla zajištěna proti nadzvednutí, otvírala se dopředu a navíc žádné vozidlo na ní nenajelo kolmo. Ono najíždělo pod takovým ostrým úhlem, takže tím pádem, i kdyby ji zkusilo prorazit, tak ten tlak by to vozidlo odvedl do strany, protože ta závora byla šikmá. A navíc, i kdyby tu závoru to vozidlo přerazilo, tak uvnitř bylo ještě ocelové lano. Takže skutečně výrobce ČKD Blansko vyrobil na tu dobu velice kvalitní závoru, bohužel se používala za účelem, který plně nebyl v pořádku. Stíhání za pokus o nelegální přechod hranic byli ale nakonec pouze Uwe Hansl a Mirko Röver. Absolvovali několik výslechů a 16. června 1989 nakonec státní bezpečnost ukončila vyšetřování návrhem prokurátorovi na jejich předání východoněmeckým bezpečnostním orgánům. Heidrunštekr vypovídala v případu pouze jako svědek a celou dobu trvala na tom, že o záměru ilegálně překročit hranice nevěděla. Nicméně to, že vypovídala v tomto případu jako svědek, tak to bylo pouze v případě na československém území, ve vyšetřování Československé státní bezpečnosti. Protože poté, co byla předána s dětmi do východního Německa, tak tam vlastně úřady proti ní zavedly trestní stíhání a ona byla dokonce odsouzena, byť tedy jaksi ten trest byl potom po několika týdnech, myslím, že po dvou měsících, prominut a
přeměněn na podmínečný. Jak je vidět z oficiální korespondence Uwe Hansela i z motáku, který se pokusil poslat svému nevlastnímu bratrovi Mirko Rever, nikoho z trojice nenapadlo, jak tragicky může takový pokus skončit. Podle všeho nebyli absolutně nijak připraveni. Neměli žádné informace o tom, jak hranice vypadá, a pouze doufali, že všechno dobře dopadne. Milá mamko, dnes ti píší první dopis z ČSSR. Já jsem byl s Mirko a Heidi a dětmi zatčen dne 16.5.89 o 1 hodině a 20. minutě. My jsme se pokusili s autem přes státní hranice přejet. Ono se to nepoštěstilo a tím na nás přišlo neštěstí. Vůz je totálně zničený a proražený. Já jsem dostal silný úder do obličeje. Mirkovi se nestalo nic. Heidi byla těžce poraněna na hlavě, krvácela velice silně. Já jsem to i hned vzdal, jinak by byla vykrvácela. Dusty, Mark a Steven měli z toho víc leknutím. Ale to nejhorší na tom je to, co se stalo s Kevinem. On zemřel na zlomeninu lebky. Milá mamko, ono to tak bolí, že jsme udělali tuto hloupou chybu, ale Mirko byl přesvědčen o tom, že to půjde dobře. Kdybych byl jen tušil, že se něco takového stane, nebyl bych nikdy se odvážil tohoto pokusu. Já se již Heidi nemohu podívat do očí a když ti píši tento dopis nyní, činím si výčitky. Je to tak bolestné pro mě vědět, že Kevin již více nežije. Ten chlapec byl starý teprve 9 roků. Já ani nevím, jak se vede Heidi nebo těm ostatním třem. Já jsem si to z Heidi zničil všechno. Já jsem k smrti nešťastný. Já se s tím jen tak jednoduše nevyrovnám. Stále vidím ty hrozné obrazy přede mnou a poznávám stále znovu, jak hloupí jsme přece jen my všichni byli. Vyššího trestu se dočkal Uwe Hansel. Zaprvé byl řidič a navíc východoněmecká státní bezpečnost mu tam ještě přičetla zavlečení nezletilých na území cizího státu nebo pokus o zavlečení. A tím pádem Mirko Rever, který neměl ten podíl, neřídil, nicméně samozřejmě přispěl na tady tento podnik penězi, protože prodal tu svoji Volhu, tak v očích státní bezpečnosti východoněmecké byl méně viněn a tudíž jeho trest byl poněkud nižší. V každém případě oba bratři po spáchání tady tohoto činu tak byli drženi jak ve vyšetřovací vazbě státní bezpečnosti na československém území, tak i do soudního procesu ve věznici ve východním Německu. A pokud si vzpomínám, tak rozsudek padl někdy v říjnu a v prosinci poté je tehdejší vedení už toho jiného politického systému panujícím ve východním Německu omilostnilo a oni se mohli z vězení dostat. Pokusy občanů východního Německa o překonání hranice mezi Československem a západním Německem nebyly nijak výjimečné a některé z nich byly i úspěšné. Většinou se ale jednalo o pozměněné doklady, kdy se východní Němci pokoušeli vycestovat na západoněmecký pas. Našli bychom ale i dobrodružnější pokusy. Jen o den dřív, než se pokusila o útěk skupina Uwe Hansela, se například podařil útěk východoněmecké rodině se dvěma dětmi poté, co se podhrabali pod signální stěnou. I když je tak případ Uwe Hansela, Heidrun Strecke a Mirko Revera děsivou ukázkou toho, k čemu dokázal vlastní lidi dohnat východoněmecký režim, tak je pro nás zároveň varováním, že stačí malinkatý okamžik, abychom ztratili to nejcennější, co máme. Životy našich blízkých. Uwe Hanselovi, Heidrun Strecke a Mirko Reverovi chybělo k cíli nějakých 3,5 kilometru. Přesně to je totiž vzdálenost mezi místem, kde byla umístěna signální závora a mezi hraniční čárou. Dnes nám překonání této vzdálenosti netrvalo ani 5 minut. Nepotkali jsme žádné zábrany, žádné závory, žádné ploty. A dokud to tak zůstane,
tak máme o důvod víc říkat si, ale je tady krásně.